Dobrý večer, vážené a milé dámy, vážení pánové, já vás velice srdečně vítám na dnešní talk show, kdy mezi námi přivítáme tentokrát ne naživo, ale online významného lékaře, vizionáře, podnikatele, lídra svého oboru, pana doktora Oldřicha Schuberta, předsedu správní rady Academy of Healthcare Management a také ředitele a zakladatele zdravotního systému program Health Plus. Já bych, než ho přivítám mezi námi na obrazovce, tak vlastně řekla několik málo organizačních slov. Většina z vás už ode mě slyšela dva základní pokyny, a to je, že je dobré mít vypnutou kameru a také stišený sluch, aby jsme měli dobrý poslech. Tato talk show bude nahrávána a bude zveřejněna v rámci podnikatelské komunity nebo podnikatelské platformy Helas. A pro ty z vás, kteří hledáte formu, jak komunikovat se svými zákazníky, zaměstnanci, kolegy v této nové době a případně tento systém se vám zalíbí i do doby poté, tak ráda vám dám inspiraci. My v rámci Helasu využíváme Microsoft Office 365 a jejich program Teams. V současné době Microsoft nabízí tento systém na 6 měsíců zdarma a v rámci poděkování vám zašleme i kontakt na společnost Jakvas, která je licenčním partnerem a ráda vám v tom systému pomůže s jeho využíváním a tak dále. V rámci podnikatelské platformy Helas se děje hodně věcí, mnozí z nás znáte velice dobře. Vlastně hned s covidem, který tady nás trápí nějaký měsíc, tak jsme se rozhodli vám vlastně sdílet zajímavé inspirativní rozhovory nebo odborné informace prostřednictvím právě webinářů a talk show, takže pravidelně každý týden od nás obdržíte pozvánku. Podnikatelská platforma Helas vlastně od roku 1997 sdružuje podnikatele a podnikatelky v rámci celé České republiky. Těmi nejvýznamnějšími projekty jsou ocenění českých podnikatelek, ocenění českých lídrů, exportní cena. Je to také ocenění českých exportérů, Helas Ladies Club. A toto je také malé poděkování našim partnerům za jejich podporu a spolupráci, protože i díky nim můžeme tyto aktivity společně realizovat. Pan doktor Oldřich Schubert je předseda správní rady Academy of Healthcare Management, ředitel, majitel, zakladatel zdravotního systému program Health Plus, ale je také velice významným a zkušeným manažerem ve zdravotnictví. Opustil kariéru neurochirurga, aby se stal ředitelem pražské nemocnice na Homolce, kterou vedl od roku 1991 do roku 2006. Zavedl zde inovativní léčebné postupy, vybudoval PET centrum, díky němuž Homolka získala renomé nejenom v Česku, ale i v zahraničí. A jako předseda představenstva působil v dalších zdravotnických společností. Možná i na toto téma si dneska budeme povídat. Ráda bych řekla, že všichni máte možnost panu doktorovi položit svoji otázku prostřednictvím chatu. Na každou otázku rádi odpovíme, takže se neobávejte, pište otázky, naopak budeme rádi, když se zapojíte. Vážený pane doktore, dobrý večer. Děkuji, že jste přijal naše pozvání. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak to vnímáte vy jako lékař, ředitel velké nemocnice, předseda představenstva velkých zdravotnických společností? Čelil jste někdy takovéto výzvě, kterou teď zažíváme, a očekával jste ji? To jsou dvě různé otázky. My jsme, už když jsem chodil do školy, a to už je několik desítek let, tak jsme se učili o tom, že nějaká takováhle pandemie se stane.
protože až do dneška, a je to samozřejmě, to zažíváme, nerozumíme tomu, jakým způsobem se správně bránit proti virům. A tak, jako byla před 100 lety španělská chřipka, tak přichází COVID-19 a je to svým způsobem podobná záležitost a už několikrát nám to hrozilo. Možná, že se k tomu dostaneme, já můžu, bych chtěl pak vysvětlit, proč se stalo, že některé infekce se nerozšířily po světě, některé infekce se rozšířily, ale nebyly nebezpečné. A kvůli jistým vlastnostem toho viru se stalo to, co teď zažíváme. Jestli jsem něco podobného zažil v jedné nemocnici, kterou jsem řídil, jsme se nesetkali samozřejmě s tak krutým virem, který by se rozšířil takovým způsobem, ale zažili jsme velmi nepříjemnou situaci, kdy jsme bojovali s velmi rezistentními bakteriemi a znamenalo to opravdu skoro roční boj s tím, aby jsme vlastně celou tu nemocnici zbavili všech nějakých nebezpečí, nákaz a tak dále. Opravdu myslíme si dneska při antibioticích, při očkování a při tom, jak žijeme bezpečný svět, že jsme už dávno se od té přírody oddělili, ale není to tak a je pravdou, že něco takového jsme mohli očekávat a možná o tom bude diskuze. Jisté věci se ve světě ukázaly jako velmi odolné, jiné věci, hlavně kooperace, celosvětové, řekl bych, souručenství a tak dále, se ukázalo jako málo pevné, protože opravdu některé organizace, ať už je to Evropská unie nebo Světová zdravotnická organizace, v zásadě selhaly. V čem selhaly? No, protože vidíme, že nedochází tady k jednoznačné celosvětové spolupráci na tom, aby jsme té infekci dobře čelili. A když si přečteme, co se stalo před 100 lety, na konci první světové války a potom v roce 1919 a 1920, tak to bylo podobné. Ty státy se snažily svými protekcionistickými opatřeními vyřešit tu záležitost. Někdy se věci tutlaly, někdy se do toho vložili politici, kteří byli na myšlení, jindy se některým dařilo s tím bojovat lépe. To, co mě překvapilo, je, že ať už OSN nebo WHO nebo Evropská unie velmi rychle nezačaly s správnými celosvětovými doporučeními a že ty státy to v podstatě dělají po svém, i když v zásadě možná polovina z nich velmi dobře. A my určitě patříme jako Česká republika k těm, které zaprvé tím, jaký jsme, jakou máme tradici v hygieně, v medicíně a tak dále, tu věc zvládáme jako jedna z nejlepších zemí na světě. Ale jsou samozřejmě země, které jistými náhodami ten boj mají daleko těžší. Vy na začátku, vlastně když přišel COVID, tak se mluvilo o tom, že je to jenom nějaká určitá forma chřipky. Nyní je vidět, že má nevyzpytatelný charakter. V čem je ten COVID-19 jiný? Ona je to samozřejmě jistá forma chřipky. Je to prostě virové onemocnění. A v čem je jiný a v čem se mu mohlo podařit být takhle výraznou pandemií, je kvůli tomu, že není tak nebezpečný, jako byly některé viry v posledních desetiletích, ať už je to Ebola nebo SARS, které vyvolávaly tak těžká celková onemocnění, že podstatná část, 30%, 50% lidí, kteří byli zasaženi tím virem, tak mu podlehlo nebo velmi výrazně onemocnělo. To znamená, takový virus se nemůže rozšířit po celém světě, protože ve chvíli, tak jak si to teď říkáme, když se baví o promořování a o tom, jak to bude celý dál, tak víme, že ve chvíli, kdy ten virus nemá okolo sebe možnost se dobře šířit, tak vlastně ta infekce zaniká. Nebo se stává jenom velmi málo častou nebo významnou. A ten virus má tedy
ne tak velké nebezpečí, jako měla ebola, nebo má pořád ještě ebola ve střední Africe, nebo v rovníkové Africe v některých místech, ale je 20krát nebezpečnější než chřipka. A to je někde právě v tom, řekl bych, statistickém nebo medicínském rozhraní, kdy už je to pro nás tak strašně nebezpečné, protože umírají 10 000 a nakonec to budou 100 000 lidí. A na druhou stranu ten vir se může šířit. Má velkou schopnost se šířit. Některé viry přežijí jenom několik hodin. Virus COVID přežívá mnoho hodin i dní. A je nebezpečnější z hlediska závažných onemocnění, z hlediska těch pneumonií, jak jsem řekl, 20krát víc než chřipka. V zásadě skolí 20krát víc lidí než skolí chřipka. Vy jste sám už řekl, promořit nebo nepromořit, je to určitě veliké téma. Řada odborníků je pro promoření, řada říká, že to je čiré bláznovství. Mohu tady citovat například pana Jana Kovanlinku, biochemika Akademie věd, který říká, je to jen otázka času a peněz, kdy se vyvine lék, spoléhal bych na Remdesivir, už začali s klinickou studií, vidím to velmi, velmi optimisticky. Paní Blanka Říhová, česká vědkyně, přední imunoložka, říká, ať se promoří 70% populace, a naopak neurovědec z brněnské Masarykovy univerzity, pan Omar Sherry, říká, že si tak budeme vyrábět budoucí invalidy a že je to zásadní chyba. Tak moje otázka je, jestli každá nemoc nás nemůže ovlivnit, každého jedince jinak, že se to nedá stavět na jednotlivcích, ale na asi širších číslech. Jaký je váš názor? Víte, vy citujete ty některá vyjádření, ale v zásadě všichni říkáme to stejné. Prostě ta objektivní pravda je, že to je rychle se šířící, dobře se šířící v uvozovkách a 20krát nebezpečnější virus než chřipka. To je objektivní pravda. A teď společnost s tím nějakým způsobem musí zacházet. A to má některé společenské a některé medicínské dopady. A když se podíváme na ty společenské, které nakonec naše diváky dneska a nás všechny zajímají z toho dlouhodobého hlediska, tak nás vlastně infekce COVID-19 staví ze společenského hlediska do dvou problémů. Ten první je eticko-humanitní. Jistě dneska tady okolo těch obrazovek sedíme, já nevím, několik desítek lidí, a někteří z nás jsou starší než 65. A my nechceme celosvětově, a je to dobře, dopustit, aby se dělo to, co se dneska stává. Nebo před 14 dny se stávalo v některých městech v Itálii. Před týdnem v některých městech ve Španělsku. Dnes se to stává v některých městech v Anglii. Že ti z nás, kterým je víc než 65, když budou mít střední zápal plic vyvolaný COVID-19, nebudou léčeni. A to je ten problém, proč se snažíme zpomalit to šíření. A proč vyvoláváme nejrůznější karantény. Protože nechceme dovolit, aby se přetížil ten zdravotní systém. A přetížení zdravotního systému neznamená jenom to, že máme 4 000 ventilátorů, že máme 12 000 sester, které s ním můžeme pracovat, to znamená, nemůžeme ventilovat víc než 3 500 lidí. Ale znamená to taky, že ten zdravotní systém pracuje v jistém klidu. Když na to bude čas, já pak rád ukážu tabulku, kterou jsem dělal včera večer, která ukazuje 20 hodin stará data z celého světa, která ukazují, že tam, kde se podařilo tu infekci velmi zpomalit, jako je Česká republika, tak zdravotníci jsou v klidu. Jako samozřejmě jsou nejrůznější prohlášení, ale v zásadě jsme v klidu. A každý den jsme schopni reagovat na všechny problémy, které přijdou. A řešit je velmi racionálně. Ve chvíli,
kdy přijdete ráno do práce a v té čekárně čeká 60 lidí, kteří se dusí, nemůžete už pracovat racionálně. Proto je velmi důležité, že jsme se rozhodli, že budeme investovat velké peníze. Já jsem si to včera trošku počítal a jsou už nějaké odhady, že jo, kolik vlastně lidí při různém tom přístupu umírá nebo neumírá, jaké jsou ty náklady. Samozřejmě nevíme, kolik to bude stát Českou republiku, celý svět, ale asi ten rok života, který tímto způsobem zachraňujeme, protože udržujeme to zdravotnictví v klidu, aby mohlo dobře pomáhat, tak za ten rok života dáme asi 300 tisíc až 2 miliony korun. A my jsme se rozhodli tu cenu dát jako společnost celosvětově. Druhý problém je, kolik má být ta cena. Jo? Kolik máme obětovat, jak dlouho máme držet ty silné karantény, aby jsme došli až k nákladům, které jsou prostě nenormální. Protože tím připravíme budoucí nemocné a mnoho dalších věcí o prostředky. To znamená, je tu nějaký limit, který nechceme překročit. To znamená držet zdravotnictví v dobré kondici, aby mohlo dobře a účinně pomáhat. A potom pomalu začít, a můžeme tomu říkat promořovat, můžeme začít říkat přirozeně imunizovat, můžeme říkat pouštět virus prostě do té společnosti, tak toto musí proběhnout a toto proběhne, i kdyby jsme udělali cokoliv. Tento virus je natolik infekční, že se nemůže stát, že uděláme takové karantény po světě, že by ten virus nezamořil svět. To se prostě nestane. A ve chvíli, kdy vidíme my lékaři, že není v dohledu ten lék, Česká republika je na tom velmi dobře. My jsme celou dobu zkoušeli všechny léky, které jsou teď k dispozici. Nejde jenom o ten Remdesivir, to jsou i další antivirotika velmi podobná. To jsou ty antimalarika a tak dále. A jednoznačně jsme dospěli k názoru, že v tuto chvíli nejsou léky, které by mohly pomoct. A proto chceme omezovat. Já ještě k tomu řeknu jednu důležitou věc. Ukazuje se opakovaně z těch míst, kde ta infekce byla hodně rychlá a koncentrovaná, že záleží také na té koncentraci viru. Máme dneska případ, o kterém jste už určitě dočetli na Praze 10, že jo, finanční úřad, zemědělský úřadu, kde vlastně v tom infekčním prostředí ty lidi pracovali bez toho, aby se ze začátku dostatečně kryli. Ukazuje se, že tam, kde je velká koncentrace toho viru a nepoužívají se ochranné pomůcky, tak ta nemoc je daleko agresivnější. Tady je to taková moje osobní otázka. Je-li to forma, laicky řečeno, nějaké těžší chřipky, tak jsme zvyklí, že je tady jarní chřipka, podzimní chřipka. To znamená, že už budeme na věky věku v karanténě. A jak je možné na chřipku získat imunitu? Imunitu já získávám zdravým životním stylem, vitamínem C, sportuji. No a buď mám malou rýmu, nebo ji mám větší. Takže jak vidíte budoucnost nás v Česku a celého světa s ohledem na COVID-19? COVID-19 je jeden z těch koronavirů, jejichž většina způsobuje ta nejlehčí onemocnění. A proto tady s náma žijí už stovky, možná tisíce let. To jsou všechny ty rýmy. Velké množství z nás si představuje, že už jsme covidovou infekci prodělali. Pravděpodobně jsme prodělali jinou koronavirovou infekci v posledních 2 měsících. Ta budoucnost bude taková, že jestliže se nám podaří udržet mírné šíření toho viru, tak během tohoto roku většina populace bude promořena. Jestliže budeme mít dostatečně výkonnou hygienickou službu a zdravotnictví, tak nedojde k velkým excesům. Možná na konci tohoto roku nebo za rok budeme mít očkovací látku. To znamená, bude to stejné jako s chřipkou. Prostě budeme se očkovat. Budeme se pravděpodobně očkovat víc než na chřipku, protože, jak už jsem řekl, COVID-19 je 20x nebezpečnější. Ale i chřipka byla tak nebezpečná v roce 1920 a zabila 50 milionů lidí. Byla horší než
COVID-19. A dneska je to onemocnění, s kterým nakonec jsme si zvykli žít a dokonce většina z nás se ani neočkuje. To znamená, ten problém jenom je v tom, že uspořádání toho viru je pro člověka tak nové, že náš imunitní systém vůbec neví, co s tím má udělat. A proto se velmi těžko brání. Jakmile ten virus se rozšíří v populaci, tak budeme schopni se bránit sami lépe, budeme mít očkování a bude to jedna z koronavirových infekcí, které nás provázejí a budou nás provázet dalších desítky, stovky let. Takže budeme s tím žít. Je samozřejmě otázka, jaké to bude mít ekonomické důsledky, ale medicínské důsledky já si představuji, že je to problém tohoto roku. Dáme. Možná ještě zajímavé srovnání, když jsme se spolu bavili soukromně, tak jste říkal, že je tady Česko mezi top 10 zeměmi, které jsou na opravdu ve výborném stádiu právě jakoby přístup k covidu s výbornými výsledky. Jak vidíte přístup Švédska ke covidu, který je asi celosvětově úplně zásadně jiný? No, my uvidíme. Já myslím, že tady nemá cenu jako říkat nějaké jasné závěry, protože nikdo přesně neví. Zatím to vypadá, že ten náš přístup, kterým řídíme tu infekci, vede k podstatně nižší úmrtnosti. Já když se podívám do tabulky, které vydala včera Světová zdravotnická organizace, tak Švédsko má 10x vyšší úmrtnost než Česká republika. A začali jsme s tou infekcí v podstatě podobně. Samozřejmě, že se ještě možná stane, že Švédsko už bude za měsíc toho úplně pryč. A u nás to ještě bude 3-4 měsíce doznívat. A potom, až se udělá ten součet, že to bude velmi podobné. Nevím. Ale určitě dneska neumíme říct, jestli ty nuance toho přístupu jsou v pořádku. To, co určitě víme, že potřebujeme ochránit zdravotnictví, aby umělo, jak už jsem říkal, racionálně a velmi efektivně fungovat. Což se ale ve Švédsku také děje. Úplně nelze srovnávat Švédsko a Česko, protože Švédsko má jenom ty tři velké země, města. A pak už dál je to velmi říce obydlená země. Já si myslím, že ten český přístup je v pořádku. Všimněte si, co hygienická služba byla schopná udělat. Ve chvíli, kdy se objevily 4 centra na Olomoucku a jedno na severní Moravě, tak během 3 neděl jsme ty centra v podstatě eliminovali. To je určitě záchrana možná 200, možná 500 životů, který se tímhle zachránili, protože nebyla velká koncentrace viru na jednom místě. To znamená, švédský přístup je určitě v pořádku. Nemůžeme dneska říct, že ho máme kritizovat a osuzovat, ale uvidíme, jak se to bude vyvíjet a já bych jim samozřejmě držel palce, aby to tak bylo. Ovšem ten přístup britský právě už překročil tu hranici, kdy jsme se dostali do toho etického problému, protože v Británii najednou utekla ta úmrtnost na daleko vyšší čísla a Británie je prostě dneska ještě daleko dál než Švédsko. A je úplně na začátku. Pane doktor, vy jste hovořil o tom, že jste pro nás připravil nějaká čísla, zajímavý přehled. Můžeme se na to podívat? Dobře, to je tabulka, kterou jsem dělal dneska ráno vlastně z přehledu WHO, který jsem si včera stáhnul, protože WHO vlastně průběžně sleduje celý svět. A je nutno říct, že ty statistiky nebo čísla, která každý den čteme, jsou v podstatě zavádějící. To je takový seminář. Protože... Prosím, Jaruško, prosím vás, abyste se stlumila, všichni vás poslouchají. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem chtěl říct, že mluvit o tom, kolik jsem slyšet? Ne, je to v pořádku, já už jsem účastnici stlumila a ještě... Je to v pořádku, já jenom jsem nevěděl, jestli... Jo, a doporučím teďko dámě
aby i si vypnula svoji kameru. Já vás zdravím. Zdravím. Máte tam v rohu hezky rozsvíceno. Myslíte si, že můžeme se podívat na tu tabulku? Ano. Nebo jestli kolegyně ji ukáže? Už to instaluje. Jo, výborně, já jsem nevěděl to. Já nechci moc unavovat s číslama, ale chci říct, že čísla, která říkají, kolik který den zemřelo lidí, nebo kolik který den přibylo infekce, v které zemi, nejsou tak zajímavá, jako čísla vztažená k nějaké jednotce. A tady jsou všechna čísla k milionu obyvatel. Vidíte, že ty země, které jsou nejmenší, jako je Island, už v podstatě jsou úplně protestované a prostě na Islandu je na milion obyvatel testováno 90 tisíc lidí. Samozřejmě ten Island nemá milion obyvatel, má jenom 300 tisíc lidí, takže těch testů je podstatně méně. Ale vidíme, že v té řídce obydlené zemi je pozitivních z těch 90 tisíc testovaných jenom 4700. Na druhou stranu vidíme tady to Švédsko, o kterém jste mluvila, kde vlastně je menší protestovanost oproti nám. My máme 9 tisíc testovaných na milion obyvatel, ve Švédsku 5. U nás na těch 9 tisíc je jenom 486 pozitivních. Samozřejmě ve Švédsku, kde se nenosí roušky a tak dále, je 834 pozitivních na těch 5 tisíc testovaných, ale zemřelo z nich těch 88, u nás jenom 9. A potom pro zajímavost jsou tam čísla další, kde vidíte, že Německo si vede slušně. Německo je také země, která dneska, kromě Norska a Islandu, které jsou bohaté a mají málo obyvatel, tak Německo má protestováno nejvíc lidí, 15 tisíc na milion, už dneska má udělané testy, z nich 1300 bylo pozitivních a z nich do teďka 28 zemřelo. Německo, podobně jako my, má velmi dobrou nemocniční péči, velmi rozšířenou a podobně jako my je ve zdravotnictví velmi solidární, k tomu se ještě můžeme vrátit. Pak ale vidíte ty další země, na konci Španělsko, kde je dneska protestováno pořád jenom 7 tisíc lidí na milion, přesto už na milion lidí 316 zemřelo. Pak jsou tam ještě příklady z Izraele, z Kanady, z USA. No a pak tam vidíte ty čísla z Číny, které prostě vůbec neodpovídají ničemu, co je tady na těch tabulkách. To znamená, to už opakovaně všichni říkáme, že ta čínská čísla jsou zavádějící a nemluví nic o realitě. Tak to jsem jenom pro zajímavost chtěl ukázat, to jsou čísla, která jsou přesně 24 hodin stará z celého světa a které říkají, že český přístup je zatím rozumný a uvidíme, jak to bude probíhat dál. Jak je možné, že v Americe zemi neomezených možností mají jenom 7 tisíc protestováno? Byli tak nepřipravení, nebo my jsme tak nepřipravení? V čem vidíte třeba i úspěch právě Česka a vedení české vlády ve spolupráci se zdravotními organizacemi, protože vy jste tady vlastně lídr jakoby vzdělávání českého zdravotnictví. Jak to vidíte z této manažerské zkušenosti a zkušenosti lékaře? No já jsem zrovna tenhle víkend, my učíme, ta naše Academy Healthcare Management, učíme manažery ve zdravotnictví MBA, LLM, se dvěma americkými univerzitami dohromady to učíme. A já jsem zrovna tenhle víkend vlastně měl závěrečný seminář s tou jednou kohortou MBA, která je jihomoravská. A tak jsme vlastně probírali, bylo to taky online, protože už se samozřejmě nestýkáme tímhle způsobem, a tak jsme probírali, protože to téma toho mého posledního semináře dvoudenního je právě oceňování zdravotnických technologií a která rozhodnutí vedou k lepším výsledkům ve zdravotnictví. Tak to bylo svým způsobem velmi aktuální a mohli jsme si to na těch příkladech ukazovat. Ale ještě než budu mluvit úplně o konkrétnu, ono jsou to trochu náhody. Když si poslechnete, kdo je poradce paní premiérky Merkelové, kdo je poradce pana Johnsona,
jestli vůbec nějaký poradce poslouchá pan prezident Trump. Jo. My jsme měli velkou výhodu, že na vysoké státní pozici prvního náměstka ministra zdravotnictví je člověk, který v té zemi tomu nejvíc rozumí. Kdyby tam byl jiný lékař, tak to možná probíhalo úplně jinak. Ale on je, jak všichni víme, že jo, původem voják, ved Hradeckou vojenskou fakultu, dělal ředitele Hradecké nemocnice, dneska je to náměstek ministra a celý život se nezabývá ničím jiným, než bojem proti virům. Žádná jiná země na světě neměla v této funkci, v tu chvíli, virologa. Druhá věc je, že máme premiéra, který je možná stejně sebestředný jako pan Johnson nebo jako pan Macron, ale je zvyklý ze svého podnikání naslouchat chytrým poradcům. Ne, že by je vždycky pochválil, ale určitě ví, že je dobrý slyšet, co říkají. Mám osobní zkušenost, že je to člověk, který je ochoten slyšet, co z toho pak samozřejmě udělá i další věc. A to znamená, vláda dala Primulovi a jeho okolí velký prostor k rozhodování a naslouchala tomu, co říkají. A musím říct, že i když nejsem žádný nadšenec jako té hradní party a jsem v podstatě pražský kavárník, tak musím říct, že jsme měli i štěstí v tom, že jsme měli pročínské vedení hradu, kterou v jistý chvíli, kde zavládnul chaos, ale stejně tak v Británii, stejně tak dneska v New Yorku a v Chicagu, kdy zavládnul chaos, že nebyly roušky a nebyly respirátory, tak jsme prostě měli možnost během jednoho týdne dovést samozřejmě méně kvalitní, možná zbytečně draze a tak dále, ale zavést tu zemi prostě hromadama ochranných pomůcek, které uklidnili ty zdravotníky. Já jsem ve své poliklinice ten první týden, jsme pracovali všichni bez pomůcek. Žádní nebyli k dispozici. A nemůžete chtít na těch zdravotnících, aby ošetřovali ty infekční lidi a byli v pohodě, když nemají ochranné pomůcky. A to se tady během jednoho týdne podařilo. Takže ty tři věci umožnily, že ta země se stala svým způsobem jednotná a potom všechna ta úžasná věc ohledně šitých roušek, v čem jsme absolutně unikátní na světě a je to velmi účinné, když je pak každý den vypereme a vysterilizujeme žehlením, tak v tom ta země je velmi, velmi, velmi úspěšná. Vy jste se ptala na ten management. To je druhá věc, čím je Česká republika zajímavá. Všichni si pamatujeme z dětství očkování a všechny ty věci, které tady jsou ohledně hygienických stanic a povinného očkování a tak dále. Česká republika má jednu z největších síť hygienických služeb, hygienických stanic. Ve Spojených státech nejsou žádní okresní hygienici. Ve Spojených státech není nikdo, kdo by trasoval ty věci. Tam jsou jednotlivý samostatní nemocnice a pak nějaký orgány na úrovni států, na úrovni měst, který ale nemají to velký zázemí laboratoří a dál. To znamená, Spojené státy jsou v tomhle tom velmi málo schopné a podobně je to Británie. Ani Británie nemá dostatečně silnou hygienickou službu. To je typický tady pro Německo, Rakousko, Česko, že tyhle ty věci, Slovensko, Polsko, prostě ten německý region, že to dobře zvládáme. Jste lékař? Toto řemeslo jste pověsil na hřebík pomyslně? Stal jste se manažerem významné instituce, následně podnikatelem a váš vlastně projekt Program Health Plus v soukromé kliniky na Praze 5 je unikátní zdravotní pracoviště. Co vás vedlo k tomu založit vlastně tuto organizaci a co všechno svým klientům nabízíte? Tak to jsou zase dvě otázky. Já tu jednu řeknu velmi stručně. Když děláte 25 let ředitele různých nemocnic, já jsem, ať už jsem pracoval ve třech holdingzích, nebo jsem na začátku pracoval ve velký státní nemocnici, tak já jsem v podstatě přímo nebo nepřímo za těch 25 let života řídil 36 českých nemocnic ze 150.
tak když jste ředitel, tak víte všechny ty chyby. Protože když si někdo stěžuje prezidentovi, nebo když si stěžuje na místní policii, tak to vždycky skončí řediteli na stole. To znamená, co bylo mojí prací celých těch 25 let? Zabývat se tím, aby zdravotnictví a ty naše instituce byly efektivní, to znamená za ty peníze, které získáme, aby jsme udělali, jak se říká, co nejvíc muziky, to znamená vylečili co nejvíc lidí. A za druhé, aby jsme to dělali správně, kvalitně, bezpečně a aby lidi byli spokojení. A když jsem potom v těch 53 letech, 55, byl před rozhodnutím, co dál, protože v poslední instituci, v které jsem pracoval, tak vlastně se změnil majitel a potom se změnil management, tak už tolik headhuntři nevolají, tak jsem se rozhodl pro soukromé podnikání a říkal jsem si, založím něco, jak bych si myslel, že by zdravotnictví mělo vypadat, aby s ním lidi byli spokojeni. Protože vím, s čím vším nespokojení jsou. Ale taky, aby mělo, jako, aby to mělo smysl. My jsme vytvořili, vlastně proto tomu říkáme program, jako vytvořili jsme zdravotní systém, který je dneska jenom pro 5 000 lidí, ale to nevadí. Ale 5 000 lidí dneska v České republice má zajištěnou firmu, tak jako jsou banky, které dělají privátní bankovnictví, nebo jsou firmy, které dělají privátní turismus a tak dále. Těch 5 000 lidí má zajištěnou zdravotní péči tak, že kdykoliv něco potřebují, tak 24 hodin denně zavolají a my komplexně se o ně staráme. Abych to složitě nevysvětloval, jde v podstatě o to, že naším úkolem je pro naše zákazníky zajistit zdravotnictví, se kterým budou spokojení, a mimo to zdravotnictví, který jim zajistí dlouhý zdravý život, nebo zdravý dlouhý život. Což si málo kdy uvědomujeme každý den, že vlastně to je to hrozně důležité, akorát si říkáme na zdraví a přejeme si hodně zdraví, ale jak to zařídit? A my jsme před těma 10 lety, když jsme to založili, tak nám šlo o to, aby jsme dělali věci, které podpoří to udržení zdraví, odstraňování co nejrychleji z nemocí. A proto jsou k tomu jsou vlastně dva důležitý přístupy. Sekundární prevence, pořád se bavíme o prevenci, o preventivních prohlídkách, ale nejdůležitější je, aby člověk měl svého lékaře, který, když se objeví nějaký malý příznak, hned uvažoval o tom, co to může znamenat a snažil se najít onemocnění, které ještě není patrné na první pohled a které teprve vzniká. A začal ho řešit hned na začátku. A druhá je individualizovaná medicína. My máme dneska na léčení tlaku máme 78 preparátů. Na léčbu cukrovky máme přes 60 preparátů. A je potřeba najít, co pro každého člověka je důležité. To, co je nás, myslím, nejdůležitější přes mnoho různých zajímavostí, o kterých bychom se jistě mohli dlouho bavit, je to, že u nás tu roli praktického lékaře hraje druhoatestovaný internista, který má jenom 600 klientů. Normálně běžný praktický lékař, který má mnoho různých povinností, se stará o 2 000 lidí. Každý si dokáže představit, když ten zkušený internista má jenom 600 lidí, že se o ně může starat dobře. K tomu patří celá komplexní poliklinika. A poslední, co bych řekl, je elektronizace. My jsme od začátku dělali plně elektronizované zdravotnictví, takže my jsme určitě nejenom v České republice, ale i v Bavorsku, v Rakousku, prostě ve střední Evropě, jediná instituce, která o těch 5 000 lidech ví všechno, co se stalo za tu dobu, co k nám chodí. A najednou se pak stane věc, jako je COVID, a my si můžeme zadat do našeho výpočetního systému. Věď nám všechny, kterým je víc než 65, který mají víc než 10 milimolů glukózy, který v posledním roce měli víc než 150 mm rtuťového sloupce tlak a který mají mírný selhávání srdeční. A vyjede nám 280 lidí z 5 000, který jsou velmi ohrožený a o který se můžeme cíleně starat a kterým se snažíme pomoct ještě víc než ostatním, protože víme, že jsou ohroženější. A to vlastně je celý smysl té věci. Mm-hmm. A jak vás ta současná situace ovlivnila právě ve vaší práci? No, zase dvě otázky.
to, co se stalo den ze dne. Dávám to dohromady, ale tak to navazuje. Ne, já to myslím jenom, že to vlastně řeknu šířej. Ano. Protože to je to vždycky krátkodobý a střednědobý. To krátkodobý bylo, že jsme během, a já jsem pak napsal všem zaměstnancům docela dlouhý dopis, protože jsme samozřejmě nemůžeme udělat celofiremní setkání, že jsem byl nadšený z toho, že během 4 pracovních dní jsme prostě úplně předělali firmu. Jak z hlediska prostorového, kde co se děje, tak z hlediska lidského. Vytvořili jsme 3 týmy, které se střídají. Jedni jsou na telefonech, jedni pracují s nemocnými a jedni jsou doma. Aby jsme vždycky měli tým, který nebude ohrožený karanténou. Dobře to funguje a myslím si, mluvíme s klientama, i když se nám sami neozývají. Mluvíme samozřejmě s těma ohroženýma, dodáváme jim správný léky, aby měli dobrý zásoby a tak dále. To je to krátkodobí. To střednědobí je, víte, my jsme díky tomu, že máme to elektronické zdravotnictví, to znamená všechny data máme v digitální formě, i obrazový data a tak dále, tak, a už je e-neschopenka a e-recept, tak jsme hodně přemýšleli o tom, že zavedeme to dálkový zdravotnictví. To znamená, že můžete ovlivňovat, léčit, předepisovat, hovořit s lidma, aniž přijdou do ordinace, protože o nich všechno víte v těch elektronických záznamech. A můžete pak až 30% návštěv lékaře omezit na to, že si spolu povídáme takhle, nebo si spolu četujeme. A samozřejmě, když jste klient, který si platí za to, že my se o něj dlouhodobě staráme, je tam nějaký prostě připojištění, nějaký poplatek, tak možná nechce, aby se s ním někdo bavil, ale dneska je to vlastně věc, která rozhoduje o tom, jestli se nakazím nebo nenakazím. Plus my máme nějaký volný kapacity dneska lidí. A my jsme projekt, který jsme chtěli zrealizovat na konci roku 2021. To znamená úplnou polikliniku v kapse, kde z mobilního telefonu, z chytrýho telefonu můžete četovat, můžete videohovořit, dostanete do toho e-recept, máte prostě k dispozici všechny výsledky, odešleme vás do nejbližší laboratoře, abyste nemuseli jít přes celou Prahu. Tak to jsme udělali za 14 dní. My vlastně v úterý po Velikonocích spouštíme projekt, který měl trvat rok. Ale tato akutní tak nás vyburcovala k tomu, aby jsme to udělali a my budeme vlastně na konci dubna být schopný plně komunikovat s našima nemocnýma. Už zkoušíme tonometry a glukometry, kteří trpí tlakem a s cukrovkou budou moct být doma propojený s chytrýma telefonama a vlastně na ty kontrolní vyšetření vůbec nebudou muset chodit. Tohle je první základ té naší, tady ukazujeme na té obrazovce, to je ta naše aplikace, program Health Plus, kde vlastně z chytrého telefonu s náma můžete komunikovat 24 hodin denně. A musím říct, že nás COVID-19 v tom hodně nakopnul a jsem rád, že se lidi dokázali rychle přeorientovat. A tak jako my se dneska bavíme, ne v příjemném klubu, ale prostě po internetu, tak i léčení po internetu bude velmi přínosné. To je ale jako úžasná věc, to znamená lidi, kteří budou mít problém vlastně diabetes nebo tlak, tak mohou teda se léčit v uvozovkách z domova? Jak to bude fungovat konkrétně? No, je to tak, tak vy si stáhnete naší aplikaci, tak jste klientem toho našeho programu, stáhnete si aplikaci na některém Apple Store nebo na tom, že v druhém storu, androidovém, a dostanete přístupový hesla, protože to samozřejmě musí být zajištěný jako privátní bankovnictví a tak to taky je, že je to všechno absolutně chráněný. A máte přístup ke svým datům, máte přístup k našemu chatu, k našemu videochatu. To znamená, já nevím, ráno se zbudíte a říkáte si, mám teplotu, potřebuji si o tom s někým popovídat, no tak pošlete chatovou zprávu. Když ji pošlete anglicky, tak chat už ví, že je to anglicky a přepne to na tu anglickou sestru. Když je to česky, tak na tu, která se ještě anglicky nenaučila tak dobře, aby s váma mohla komunikovat. A probere se, co se děje. Ta sestra už může rovnou říct, ano, měla byste si nechat udělat nějaký odběry. A říkám, nemusíte jít přes celou Prahu, ale jsme
z největší sítí laboratoří pražských domluvený, že můžete jít do nejbližší laboratoře na odběr, která nebude dál než 5-6 ulic. Oni vás odeberou a my máme do 2 hodin ty výsledky v tom našem systému a vy je vidíte v tom telefonu. To už dneska vlastně takhle probíhá i s testováním na COVID, že s tou laboratoří jsme propojení, takže ty výsledky, které normálně se dají zjistit až za 24 hodin, tak my vlastně máme za 2-3 hodiny, protože ta laboratoř je s náma přímo propojená. A ten lékař vidí ty vaše výsledky, zavolá vám, domluví se, že je potřeba ještě udělat nějaké další vyšetření, nebo vám předepíše recept, předepíše vám neschopenku a ta věc je vyřešená. A jestliže jste diabetik, no tak máte doma ten přístroj, pravidelně se měříte, my to vidíme a samozřejmě dneska už je to otázka relativně umělé inteligence, že ten diabetolog, který přijde do práce, tak mu to ráno ukáže, 7 ze tvých 75 pacientů mělo včera vyšší glykemii, měl by s tím zavolat. Možná poprosím kolegyni, že bychom se mohli podívat i na webovou stránku, za co mezi tím si můžeme povídat, aby vlastně hosté měli takovou inspiraci opravdu, jak to všechno u vás je možné. Pane doktore, já mám vlastně to štěstí, že jsem se s váma poznala i díky tomu, že jsem vaší klientkou. Co mě k tomu motivovalo, bylo před 2 lety narození mého syna, pocit, že opravdu teda nechci sedět s miminkem a i protože jsem pracující maminka, tak ztrácet někde čas a chtěla jsem mít takový dobrý pocit, takže musím říct, že to splnilo nebo předčilo má očekávání. Naštěstí vás Děkuju. Nepotřebujeme moc často, ale William nám od října do ledna hodně kašla, takže jestli my už to nemáme za sebou, jestli my už nejsme promořený a vy vlastně máte unikátní i péči pro děti, vystavíte nový pavilon, je to tak? Dívejte se, nový pavilon. No, my jsme se trochu rozšířili a taky protože pro to četování potřebujeme další místnosti. Možná, jestli by paní kolegyně otevřela tu první stránku, já vám tam jenom chci říct něco k panu docentovi. Základní naší stránku. Tady to je náš šéf lékař, pan docent Kábert. A pan docent Kábert říká, když vím genetiku toho člověka, a my děláme také, když máte přání, zdarma genetické vyšetření komplexní, když znám jeho preventivní výsledky a když s tím člověkem jsem několikrát už mluvil a vím, jaký má životní návyky a jak se chová v některých věcech, tak můžeme říct, co se příštích 10 let stane. Co se týče těch dětí, jinak tam vidíte takový tu nehezkou zelenou tečku, tam máme informaci pro klienty o výskytu koronaviru, kde vlastně každý 2 dny dáváme nový a nový informace o tom, aby naši klienti věděli, co se má dělat a tak dále. Ale zpátky k tomu dětskému. My jsme vlastně, aby jsme zlepšili ten komfort, tak jsme si pronajali přes ulici vilu, kterou teď rekonstruujeme. Naštěstí stavební dělníci zatím nikdo z nich nechytil infekci, takže stavba není v karanténě. V polovině května budeme mít hotovo, 1. června otevíráme. Asi to nebude žádné velké otevírání, protože ještě nebude velké srocování, ale máme tam vlastně novou dětskou kliniku, kde jsme to udělali tak, že je prostě zvlášť čekárna pro větší děti, zvlášť čekárna pro, když přijde nějaký infekční dítě, máme tam zvláštní pokoj pro maminky kojící a tak dále. Je to celý komplex pro ty děti. Myslím, že to bude moc hezký a že se to dětem bude líbit. A já vždycky říkám, to je druhá taková výhoda toho našeho programu, ta pediatrie, protože to, co je nejstrašnější u nás, podnikatelů, vytížených lidí, když máte prostě malý dítě, tak já sám mám 6 dětí, tak si to vždycky uvědomuju, co to bylo stresy, když člověk byl lékař. Když prostě máte nemocné dítě, teď musíte někde trávit prostě ten večer, než projdete celou tou mašinérií prostě toho vyšetřování a tak dále, tak to někdy možná trvá celou noc. A ta pomoc, že máte vlastně o to dítě postaráno, že kdykoliv zvednete, nebo teda vytočíte a teď na té aplikaci zmáčknete tlačítko a máte na telefonu pediatra a ten pediatr má k sobě kliniku,
kde my hradíme jim nějaký náklady, aby byly maximálně vstřícní k našim klientům, tak myslím, že je to obrovská pomoc a myslím si, že to jako, když může člověk schodit ze sebe tu starost o zdraví dítěte a předat ji někomu jinému, komu může úplně důvěřovat a ví, že je to vlastně komerční vztah, a teď komerční v dobrém slova smyslu, že je vymahatelný, že my se k nějakým věcem zavazujeme a 100% je musíme splnit, tak že to je důležitá věc. Určitě. Tak já možná ujdeme pomalu do finále, proto chci hostům, posluchačům říct, že máte možnost vlastně napsat do chatu svoje otázky, pokud ten nebyl, bylo mnoho otázek, hodně odpovědí, ale můžete mít nějaké další otázky, to znamená na levé straně obrazovky vidíte vlastně utínko chat, anebo možná i na té dolní lištičce, takže můžete napsat svoji zprávu. Také tady vítám pana doktora Uhra, který se k nám připojil, takže můžete také přidat nějakou svoji zkušenost nebo otázku. A moje závěrečná otázka tedy je, abychom skončili trošku optimisticky, tak co nám tato zkušenost může přinést dobrého? Víte, já ještě než optimisticky, tak bych byl hrozně rád, a to je, my máme nějakou zodpovědnost tu zdravotnickou a pak máme nějakou zodpovědnost my podnikatele. A zrovna tak jako zdravotníci musí být, a je dobrý, když se to podaří, že jsou v klidu a že můžou rozhodovat racionálně. Tak teď je velmi důležitý, aby ty ekonomické věci se dělaly racionálně a úspěšně. Protože jestliže se nám podaří zachránit několik tisíc životů těmi opatřeními, které děláme, tak nesmíme promrhat mnoho miliard zbytečně. A tak jako máme některé výhody, tak samozřejmě v té zemi taky máme některé nevýhody. My máme premiéra, který je mikromanažér, my máme politiky, kteří jsou často velmi populističtí a myslím si, že hodně záleží na hospodářské komoře, na podnikatelských oborech, na organizacích, jako jste vy, aby jsme tlačili, tak jako my zdravotníci jsme tlačili na některé věci zdravotnické, tak aby jsme my podnikatelé tlačili na správné rozhodování vlády. Protože tady nesprávné rozhodnutí budou stát desítky a stovky miliard a správné rozhodnutí je můžou jako dobře uchopit. To je důležité. Co nás to naučí? Já myslím, že nás to naučí, že nejsme takový vládci země a že určitě o některých věcech, jako jsou mikroplasty, jako je znečišťování ovzduší, jako jsou mezilidský vztahy některý. Budeme přemýšlet možná s větší hloubkou, protože teď máme několik týdnů na to, aby jsme se zastavili, rozběhli některé projekty, na který nebyl čas a uvědomili si, prostě jaký je místo člověka na zemi. Ono to zní strašně přehnaně, ale já myslím, že každý z nás to zažívá. A cítí, že prostě v srpnu to nebude tak, jako minulej srpen. Že to prostě bude trochu jinak. A já myslím, že nakonec lepší. Tak určitě já mohu říct, že mám krásný čas se svým synem a že si to vlastně užíváme. A na dnešní procházce jsme se zdravili s lidmi, který jsme potkávali, usmívali jsme se na sebe a přáli jsme si všechno dobré a to by asi za normálních okolností nebylo. Máme tady první otázku. Dobrý den, ráda bych se zeptala na váš názor o plánovaném otevření škol v polovině května. Je to dobrý krok, nemůže ohrozit ohrožené skupiny? Děkuju za krásný rozhovor. Děkuju za otázku. To je hrozně důležitý. Myslím, včera byl hezký příspěvek na Seznamu právě o tom švédském přístupu, o dánském přístupu, kde lidi jsou zodpovědní a vlastně citovali tam nějaký městský policajty z Pardubic, který řekli, nebudeme vybírat pokuty, protože si myslíme, že Pardubičáci jsou dostatečně chytrý, aby věděli, co by měli dělat. To, že budou děti spolu chodit do školy, je úplně v pohodě. A víme, že v podstatě tento typ viru se u dětí skoro neprojevuje a
To prostě jsou jednoznační fakta, které jsou dané už celým tím čtvrt rokem. Kde je ten problém, a to taky mnoho epidemiologů nejen v Čechách říkalo, že zavírání škol je velmi nebezpečný z hlediska toho, že když už to nemůžeme vydržet, nebo naše děti to nemůžou vydržet, tak jedou za babičkou. Jo? A jestli to vydržíme, že děti budou chodit do školy, že do té školy nebudou chodit starší uklízečky a kuchaři, který dělají v kuchyni, který jsou ohrožená skupina. A jestli se pořád distančně budeme chovat vůči svým rodičům, určitý generaci prostě nad 65, nad 70, tak to není žádný riziko. Jestli prostě půjdeme navštívit babičku a půjdeme v roušce, umyjeme si všichni ruce a nebudeme se tam zdržovat dlouho, ještě i v červenci, tak je to všechno v pořádku. Prostě musíme dodržovat ty bariéry. Takže já pro otevření škol na to považuji za úplně perfektní rozhodnutí. Já tady vítám posluchače, kteří se téměř k závěru k nám připojili. Bylo položeno hodně otázek, padly odpovědi, ale i vy, byť jste v poslední fázi s námi, tak máte možnost oslovit pana doktora Šubrta jakoukoliv otázkou, která se týká koronaviru, českého zdravotnictví a všeho, co vás zajímá. Jak budete teď už neformálně trávit svoje prázdniny? Myslíte letní? Ty letní, ty máme nejblíž před sebou teďko. Jo, jo. No, víte, to je, já jsem psal takovej příspěvek do E15 a vlastně mi tam ulítla taková věta, kvůli který se pak moje děti mi hrozně smály, kde jsem se vlastně zamýšlel nad tím, jak bude ten svět poté. A kdy jsem napsal, přestaneme tolik poletovat zbytečně po zemi. Jo. My jsme se naučili, my to milujeme Češi, že jo? Naučili jsme se cestovat, skoro už dneska není možný v práci mít období, kdy někdo není někde na cestách. Vždycky to bylo, že se jelo nahory a pak v létě se jelo k moři nebo do ciziny někam. Že jo? Dneska lidi cestují po celém světě a možná budeme trošku víc trávit v Čechách. My jsme tenhle rok plánovali, že pojedeme s dětma okolo Rakousko-Uherska. Chtěli jsme skončit až v Zakarpatské Ukrajině a potom se podívat dolů do Banátu a prostě obět Rakousko-Uhersko. No a tak asi zůstaneme jenom v Českém království. Ono je taky krásný. Myslíte si, že teda v létě asi se nikam do Středomoří nebo na nějaké ostrovy nepodíváme? Víte, to se strašně těžko předpokládá. Já si myslím, Primulovi prostě plno lidí házelo zpátky do úst, ať si to tam veme, že budou 2 roky zavřený hranice, ale on to tak nemyslel. On prostě říkal, 2 roky budeme muset přemýšlet o tom vážně, jestli chceme cestovat nebo ne. Jo? Prostě myslím si, že prostě cestovní ruch a hlavně samozřejmě letecký průmysl, to je tragédie, že? Ale jinak prostě budeme víc doma. No, já jsem velký cestovatel, jako za posledních 12 měsíců jsem byl asi 7x různě po světě. Ale teď si myslím, že rád zůstanu doma a těším se na to. Jako, že asi nějakým čártrem prostě jet někam, ale zase, aby jsme byli zavřený u moře a báli se bez roušky vyjít naproti do vinárny, to je trochu těžký. Určitě. Tak vidím, že jsme asi vyčerpali my dva spolu všechny otázky. Ono je pravda. Je to akorát hodinka. Je to 60 minut, máme dokonalý timing, takže se potvrdilo, že když člověk podniká, má v sobě nějaký řád a ten my jsme dodrželi, byť jsme si ho dali jenom orientačně. Pane doktore, já bych vám moc ráda poděkovala za nás všechny, že jste si udělal čas, že jste mluvil ze srdce o svých zkušenostech, o svých názorech. Rádi bychom vám popřáli, aby se vám na klinice
dobře dařilo, abyste měli zdraví pacienty, to znamená klienty. A věřím, že třeba budeme pokračovat v rozhovoru za půl roku, až budeme mít nové zkušenosti a budeme se zase moc ohlédnout zpátky. Moc krát děkujeme. A hezké Velikonoce. Já taky děkuju. Toto příjemný s džinem. Takže všem přeju pevnou imunitu, ať s tím projdeme v docela dobrém zdraví, jenom s nějakou lehkou virózou a za ten půl rok nashledanou. Hezký večer, hezké Velikonoce všem, děkuju pěkně, dobrou noc.